Vítejte u dalšího dílu TEDx Prague podcast. Moje jméno je Martin Vazquez, připravuju řečníky na TEDx Prague a mým dnešním hostem je Eva Michálková. Ahoj Evo. Ahoj. A já hned uvedu, že Eva Michálková už není Eva Michálková, dneska už je Eva Staněk. Ano, je to pravda. Ty jsi se vdala? Minulý týden o víkendu. Wow, jak to proběhlo? Krásný počasí, nejhezčí svatba, na který jsem byla, i když byla moje první v životě. Myslím, že to je dobrý výsledek, když ta nejlepší svatba je ta moje vlastní. Já tě krátce představím. Napsal o tobě Forbes a Forbes napsal: narodila se s 1% sluchu, ale díky odezírání a sluchadlům se naučila komunikovat tak, že to nelze poznat. Svou životní nevýhodu se rozhodla změnit ve svůj největší prospěch. A teď chce se svým projektem Mirajo pomoci se změnou životního přístupu milionům lidí. Tolik Forbes. Jak se ti to poslouchá? Je to určitě zvláštní pro mě, protože já bych o sobě řekla, že jsem skromný člověk a když mám o sobě mluvit, tak s ním mám trošku problém, protože naopak ráda poslouchám životní příběhy a učím se od ostatních, ale už si zvykám. Tam je ta větička, že máš 1% sluchu. Jak se to dá vystihnout, kdybys to měla nějak popsat, co to znamená? Tak 1% sluchu určitě není nic příjemného, protože ta vada sama o sobě představuje určitý komplikace v běžném životě, ale já jsem se s tím naučila už pracovat a vnímám to jako svoji výhodu, díky který se teďka snažím inspirovat ostatní. Někde, když jsme se společně bavili a připravovali jsme tady ten rozhovor, si zmiňovala, že vlastně neumíš znakovou řeč. Je to tak? Znakový jazyk nebo znaková řeč? Znakový jazyk. Znakový jazyk. Já mezi tím rozdíl nedělám, ale je to jedno ze specifik právě neslyšící komunity, že používají znakový jazyk. A ty se ho nenaučila? Nenaučila. Jak je to možný? Moje mamka, když se ve mých 2 letech dozvěděla, že neslyším, tak na doporučení mojí doktorky se rozhodla, že nebudu znakovat. Takže se vydala tou těžší cestou. To znamená naučit mě mluvit a neznakovat. Mimochodem máš parádní výslovnost. Já se zabývám rétorikou řadu let a fakt máš krásnou výslovnost. Trošinku máš takový ž a podobně, ale každopádně můžu zodpovědně říct, že je spousta moderátorů i v České televizi a v dalších institucích, kteří mají jako mnohem horší výslovnost než ty. Takže já to oceňuji, je to famózní. Jak je to těžký se naučit mluvit, když neslyšíš? To by ti asi spíš zodpověděla moje mamka, protože já když jsem se naučila mluvit, tak si to moc nepamatuju. Nicméně pamatuju si, jak jsem chodila na logopedii, kde jsem měla spousta knížek a ta paní logopedka mě naučila mluvit tak, že jsme vlastně spolu četli knížky a zároveň už jsem dostala sluchadla, to znamená asi ve 4 letech, které mi hodně pomohly se posunout dál. I tím, že jsem slyšela sama sebe a slyšela jsem vlastně i tu řeč té doktorky, takže jsme to nějakým způsobem spojili dohromady. To znamená, vlastně když je člověk neslyšící, aby se naučil mluvit, tak nejenom, že neslyší ty ostatní, ale neslyší ani sám sebe. To je pravda. A tam potom už se bavíme o těch nuancích, to znamená intonace, přesná výslovnost, hlásek a tak dále, protože samozřejmě nauka jazyka je komplikovaná sama o sobě a není to jenom o tom umět tu hlásku vyslovit, ale třeba správně vyhodnotit intonaci třeba otázky nebo klást důraz na nějakou část věty. Takže ne všichni neslyšící mají tu výslovnost ideální. Podle toho se taky dá poznat, že ten člověk třeba neslyší. Mm-hmm. Já jsem taky přesvědčený, že kromě slov, věd a celé té syntaxe je něco, čemu říkáme paralingvistika, že to je nad jazykem, kam patří přesně intonace, důraz a s tím se dá zařídit hrozně moc. Čili pro tebe muselo být jako všechny tyhle ty varianty, jak říct třeba pojď sem a správně to intonovat, to muselo jako ohromně těžký. Je to těžký určitě, protože já ani sama nedokážu vyhodnotit, do jaké míry slyším v uvozovkách normálně. Když se mě třeba někdo zeptá, jak slyším porovnání se slyšícím člověkem, tak já na tu otázku nedokážu odpovědět, protože nemám to srovnání. Mimochodem dostal jsem za úkol od mojí dcery, má 13 let, se tě zeptat, jestli mluvíte sami k sobě. Jestli si člověk, který se narodí s tou vadou sluchu, jestli si povídá sám se sebou. To bych asi řekla, že nesouvisí úplně s tím sluchem. Je to spíš asi možná nastavení mysli, že třeba já si osobně občas povídám sama se sebou. Třeba když se mi něco povede nebo nepovede, tak si řeknu Fko, no
příště to udělej líp, nebo tak, že si povídám sama k sobě, ale nemyslím si, že to má nějakou přímou souvislost právě s těma ušima. Mm-hmm. No jasně, a teď mě zajímá teda, pokud se někteří naučí jenom tu znakovou řeč, tak jak mluví sami k sobě? Na to taky asi nedokážu úplně odpovědět. Ona mi položila tuhletu otázku, já říkám, Káťo, já nevím. Jasně. Jestli znakuje sám k sobě? Asi ne, viď? Asi znakuje před zrcadlem třeba možná. Protože skutečně jako přirozené je, že lidé mluví sami k sobě. Někteří nahlas, když je potkáš na ulici, tak to je zajímavý moment, ale většina prostě v duchu mluví sama k sobě. Ty ses naučila tedy mluvit tu znakovou řeč, proč ses tomu nevěnovala, nebo proč nakonec ses nenaučila? Tak já jsem v tom prostředí nevyrůstala. Já jsem chodila na základní školu pro slyšící, na střední školu a vlastně celé svoje vzdělání jsem absolvovala ve slyšící komunitě. Takže jsem k té komunitě neměla přístup a ani jsem ji nevyhledávala. Až potom ve svých 19 letech, kdy jsem reprezentovala Českou republiku v soutěži krásy, tak to byla moje reálně první zkušenost s neslyšící komunitou. Takže jsem byla taková menšina v menšině právě díky tomu, že jsem neznakovala. A to byla pro mě zajímavá zkušenost. Ty jsi zmínila komunitu neslyšících. Je něčím specifická? Já si umím představit, že všechny ty komunity, které jsou třeba kolem nějakého postižení, že mají svoje specifika, tak dalo by se to pojmenovat? Řekl jsi to správně. Každá komunita, bez ohledu na postižení, má svoje specifika. A jedním z těch specifik je to postižení samotný. To je něco, co tu komunitu zoceluje. Takže je velice těžký i třeba konkrétně v té neslyšící komunitě. Já jsem do té komunity nikdy nezapadla. Protože ačkoliv mám sluchové postižení stejně jako oni, byť třeba na horší úrovni, že mi zbylo 1% sluchu, některým neslyšícím zbylo třeba 50% a i přesto znakujou, tak tím, že nemluvím znakovým jazykem, což je další společný element, tak jsem do té komunity nikdy nezapadla, takže je to obtížný v mnoha směrech. A je tam něco jako spíš otázka nižšího sebevědomí, vyššího sebevědomí nebo oddělenosti od té většinové společnosti, dalo by se to nějak pojmenovat? Jestli, možná jsem příliš návodný teďka, ale spíš mi jde o to, jak ti lidé vnímají tu většinovou společnost, nebo jestli mají jako hodně uzavřený ty hranice. V neslyšící komunitě existuje takzvaná hierarchie. Strašný slovo. Strašný slovo. Strašný slovo. I pro mě. A v zásadě se jedná o to, že když neslyšící znakuje, tak se jeho pozice v té neslyšící společnosti nebo ta výše toho žebříčku, kde vysoko stojí na té stupnici, určuje podle toho, jestli třeba rodiče znakují nebo jestli babička znakovala. Takže ten znakový jazyk je výraznou součástí té komunity. A abych se odpověděla na tvoji otázku, jak jsem řekla, ta neslyšící komunita je hodně specifická. Pokud se bavíme o inkluzi jako takový, tak to je samozřejmě oboustranný proces. Bavíme se o procesu, který je od slyšící komunity k neslyšící, to znamená zajistit to, aby ten slyšící svět byl více inkluzivní, aby když si neslyšící jde třeba na úřad vyřídit pas, aby mohl být samostatný a nějakým způsobem myslet na to, jaký specifické potřeby ty neslyšící mají. To je ten jeden směr. A pak se bavíme o tom opačném směru a to je od neslyšící komunity k té slyšící. Tam je to trošku těžší, protože, jako jsem zmínila, ta neslyšící komunita je hodně uzavřená. A je tam takový paradox. A sice, že ty neslyšící jsou pyšní na to, že znakujou. To znamená, je to jejich primární jazyk. Tudíž, kdo neznakuje, tak do té komunity nepatří. Zároveň ale oni potřebují, aby ten svět byl více inkluzivní, ale to pro ně znamená, že se musí víc otevřít, mít otevřenou mysl a nechat si, když to řeknu zjednodušeně, pomoct, protože to máš jako ve vztahu. Pokud tam není snaha z obou stran, tak ten vztah nikdy fungovat nebude. Ty jsi poslední léta žila v zahraničí, speciálně ve Spojených státech, kde jsi spustila svůj projekt Mirajo. A mě zajímá, když mluvíš o inkluzi, jestli si v rámci toho projektu taky třeba testovala prodejny, jak moc jsou na to připravený. Jo? Někde si zmínila, že si třeba přišla někam na prodejnu a zkoušela si testovat, jak vlastně jsou skutečně inkluzivní, když se tím někde chlubí. Ano, máš pravdu. Já jsem v rámci Mirajo Undercover, což je takový vlastně špion na misi, a jsem testovala, jak jsou ty prodejny inkluzivní, protože obecně téma inkluze ve Spojených státech je hodně žhavé téma, kde se bavíme o menšinách různého druhu a já jsem chtěla vyzkoušet na vlastní kůži, jestli opravdu ty firmy splňují nebo dodržují svoje slovo a jestli to, co hlásají, jestli je pravda. Takže jsem se to rozhodla otestovat na vlastní kůži a vypadalo to tak, že jsem si vždycky vybrala prodejnu a sundala jsem si sluchadla.
takže jsem šla nakupovat vlastně bez sluchadel. Teď jsem testovala, jak třeba se ty prodavači ke mně chovají, jak využívají svých know-how, jestli vůbec ten management ty svoje zaměstnavatele připravil na to, že tam může přijít neslyšící zákazník a mít trochu jiný potřeby než ten slyšící. Dá se srovnat Česká republika se Spojenými státy, jako, nebo kde jsme na tom, třeba od 1 do 10, jak to vidíš, jestli, já nevím, Spojené státy jsou někde a my někde? Já jsem ten projekt založila v Americe, jak jsi zmínil, když jsem byla poslední rok. A teďka v Čechách jsem necelý měsíc. Takže nedokážu ještě úplně objektivně zhodnotit, jestli jsme na tom líp nebo hůř než Spojené státy. Nicméně, co jsem zatím měla zkušenost, bylo to teda se sluchadlama, nebylo to bez sluchadel, tak to bylo 50/50. Byla jsem v prodejně, kde nebudu konkrétně jmenovat, ale probíhalo to tak, že jsem přišla do té prodejny. Samozřejmě jsem informovala toho asistenta prodeje o tom, že mám sluchadla, jestli by si mohl sundat respirátor. Samozřejmě kvůli covidu to není úplně možný. Nicméně snažila jsem se najít nějakou zlatou střední cestu, aby oni neporušili pravidla a já jsem s nima mohla komunikovat. A nedopadlo to úplně nejlíp, protože mě vlastně ten pán odkázal na manažera, abych mu napsala o tom, že mám speciální potřeby, abych se dostavila znova a ten personál byl na mě připravený. A to nebyla úplně příjemná zkušenost, protože myslím, že si zasloužím stejný zacházení jako člověk, který ty uši nemá. Ty jsi zmínila sluchadla, předpokládám, že jsou různé úrovně, kvalita těch sluchadel. Když si je vyndáš, neslyšíš nic a dalo by se odhadnout, já nevím, třeba 1 z 10, 3 z 10 neslyšících, že mají podobná sluchadla. Jaká je tady pravděpodobnost, když potkám někoho neslyšícího, že mě bude dobře slyšet? Se sluchadly je to stejné jako s autem. Můžeš si koupit lepší auto, můžeš si koupit horší auto. Bohužel nákup sluchadel je otázka peněz. Takže můžeme si koupit sluchadlo, který stojí třeba 5 000 jeden kus, a nebo sluchadlo, který stojí 30 000. Pojišťovna na to přispívá, ale moc peněz to není. Jasně. Čili ta šance, že někdo má tak kvalitní sluchadla, aby mě opravdu slyšel, je malá. Je malá. A bohužel ani nejde koupit sluchadla na splátky. Což je zajímavý, protože auto si může vzít na leasing, můžeš si vzít hypotéku, ale sluchadla nemůžeš naplnit takovou základní potřebu, jako je právě sluch. O to se snažím se to změnit. Takže jsem v kontaktu s ředitelem Videxu, což je značka sluchadel v Americe a nějakým způsobem se s ním snažím se mu navrhnout, aby ta sluchadla mohla být na splátky, aby si to mohli dovolit třeba rodiče, který mají neslyšící děti a kteří si úplně nemůžou dovolit najednou zaplatit třeba 50 000. Říkáš rodiče, neslyšící dítě, to je nejčastější situace, že se narodí neslyšící dítě slyšícím rodičům, je to tak? Podle nejnovějších výzkumů 90% dětí neslyšících se narodí slyšícím rodičům. Tam to rozhodnutí znakovat nebo neznakovat je klíčový, protože to ovlivní vlastně tu životní cestu toho dítěte. Čili tvoje máma se rozhodla nejít tou znakovou, tím znakovým jazykem a naučila tě skutečně mluvit normální řečí. 90% rodičů, kterým se narodí neslyšící dítě, tak jdou cestou toho znakového jazyka. Což je samozřejmě přirozený proces, protože když třeba zjistíš, že máš laktozovou intoleranci, tak když na internet najdeš si o tom víc informací, pak třeba vyhledáváš různý fóra, kde lidi řeší, jak si mají třeba přizpůsobit stravu, nebo co to pro ně znamená, jakou změnu životním stylu. Tak u těch sluchadel je to podobný. Ty rodiče se vydají přirozenou cestou a vyhledávají ty neslyšící komunity, který bohužel, jak jsem zmínila, jsou specifický tím, že mluví znakovým jazykem. Tam dojde na lámání chleba. Kolik v Čechách je neslyšících? Tak co vím, tak jich je zhruba 500 000, ale to jsou dokumentovaný neslyšící. To znamená, těch neslyšících je mnohem víc, protože se nebavíme jenom o mladé generaci, ale bavíme se i třeba o seniorech, kterým ten sluch se postupně zhoršuje. Takže odhad 800 000 třeba? Dejme tomu. Skoro 10% obyvatelstva. A ve Spojených státech? Je to 42 milionů. 42 milionů. To je obrovská. To hodně. To je opravdu hodně. Ty si rozjela ve Spojených státech ten projekt Mirajo. Kam s ním směřuješ? Nebo co je takovou hlavní náplní, čeho bys chtěla dosáhnout? Tak v rámci toho projektu bych chtěla dosáhnout takových 3 hlavních cílů. Ten první je určitě postarat se o to, aby slyšící svět byl více inkluzivní, aby se více myslelo na to, jaký potřeby ty neslyšící mají. To je první pilíř. Druhý pilíř je přispět tomu, aby
asociace, které jsou spojené s inkluzí, neměly takový ten charitativní nádech, aby se na inkluzi dívalo jako na automatický proces. A nebavíme se jenom o neslyšících. Já jsem třeba příklad, který jsem zmínila, když jsme se spolu naposled bavili, byla modelová situace, když si jde člověk koupit kafe do Starbucksu. Přesně jak jsem zmínila, někdo má laktózovou intoleranci a nemůže pít klasický mlíko, takže se objedná třeba mandlový latte. Jo, a to je inkluze, řekla bych, já tomu říkám inkluze v moderním kabátku. Takže myslet na to, že to tělo je v pořádku, akorát jeden smysl nefunguje. To jsou třeba uši, zrak a tak dále. Takže to je ten druhý pilíř. Myslet na to, že ta inkluze je běžná záležitost, kterou řešíme každodenně. A třetí pilíř je samozřejmě inspirovat ostatní svým příběhem. To znamená i ten slyšící svět. A uvědomit si to, že všichni z nás máme svoje trápení, věci, které řešíme každý den a nemusí to být jenom zdravotní postižení. Může to být třeba rodinný vztahy, a je samozřejmě na každém, jak si s tou situací poradí. A především vzít odpovědnost za svůj život. Ty jsi několikrát zmínila tu inkluzi a je vidět, že ti to hodně leží na srdci. Setkala jsi se během svého života jako s nějakýma hodně nepříjemnýma situacemi, něco, co tě zasáhlo, ovlivnilo, co tě jako přivedlo tady k té energii pomoci ostatním, vytvořit nějakou platformu, na které si budou moci společně pomáhat a inspirovat se. Máš nějaké takovéhle nepříjemné zkušenosti? Jestli ti nevadí o tom mluvit? Nevadí určitě. To je součást toho procesu. Mám asi dvě věci, které bych zmínila. Jedna je taková zajímavá situace, která se mi stala asi 2 dny zpátky. Já jsem parkovala se svým autem, protože já mám takovou kartičku parkovací, kde můžu speciálně parkovat na místech pro postižený. U nás před domem jsou 2 parkovací místa a na jednom místě parkovala osoba, která tam neměla co dělat, protože neměla tu kartičku. Tak jsem se rozhodla, že to vyřeším a zavolala jsem městskou policii, aby ke mně mohli přijet, abychom to mohli vyřešit. No a dopadlo to tak, že oni přijeli, byli docela na pochybách, jestli opravdu na tom místě můžu stát a jestli opravdu mám tu kartičku. Co se mě dotklo, protože to sluchové postižení není vada, která by byla vidět. A je potřeba být na ty první dojmy hodně opatrný. Takže to je první situace, která mě napadá, taková nepříjemná zkušenost. Ale díky ní si člověk může vyzkoušet svou asertivitu a nějakým způsobem uvádět věci na pravou míru, omluvit pravdu. A druhá zkušenost, která mě napadá, je moje dětství, speciálně základní a střední škola, kde jsem neměla moc kamarádů a kde se mi nedostávalo podpory, kterou jsem zrovna v tu chvíli potřebovala. Ty jsi zmiňovala, než jsme začínali, že dneska máš sraz se spolužákama ze střední. Ano. Půjdeš tam? Půjdu tam. Super. Ale to se mi líbí, že tam jdeš. A věřím, že tě nenechají sedět v koutě. Já si sednu doprostřed. Dobře. Ty jsi zmiňovala, že jsi od dětství prošla nějakou proměnou. Já to taky od tebe, nebo to vnímám. Jak by se to dalo nejvíc popsat? Jaká ta změna byla? Já bych řekla, že, já tomu říkám ouškám, že díky svým ouškám jsem bohužel neměla na výběr a musela jsem se snažit 2krát víc než zdraví jedinci. Pro mě to znamená každodenní boj. Díky tomu, že ta vada není vidět, díky tomu, že ta společnost není úplně připravená, tak já nemám na výběr, než svým způsobem bojovat. A teď to myslím v pozitivním slova smyslu. A hledat řešení. Takže spíš než výmluvy a důvody, proč něco nejde udělat, tak já většinou volím tu druhou cestu. To znamená nastavit si ty věci v můj prospěch, abych nějakým způsobem mohla v té společnosti fungovat. A kdybys měla popsat jako ideální společnost, kde by se neslyšící cítili dobře, jak by to vypadalo? V téhle souvislosti mě napadá prezentace těch neslyšících ve slyšícím světě, nebo obecně menšin. Protože čím více budeme na ty menšiny upozorňovat, tím více bylo speciální. Takže já jsem třeba zažila situaci, asi je to rok zpátky, kdy jsem šla do prodejny, která měla na vitríně velký ucho. A ten den byl Národní den, nebo svátek neslyšících. A ta prodejna chtěla tím uchem ukázat, že vychází neslyšícím vstříc. Ale ono to mělo opačný účinek. Čím víc upozorňuješ na to, že určitý skupině vychází vstříc, tím víc upozorňuješ na to, že ta... Je potřeba pomoct. Jo, přesně tak. Takže úplně se míjíme účinkem. Takže ideální svět, ideální inkluzivní svět vypadá pro mě tak, že adresujeme potřeby neslyšících, ale diskrétním způsobem. Dokážeš to třeba představit tak, když přijdu do obchodu s elektronikou,
tak u vchodu jsou nálepky. To znamená, že neslyšící bude vědět, že si tu nálepku má vzít, třeba si může přelepit na tričko a prodavač, který toho zákazníka uvidí, tak už dopředu bude vědět, že ten člověk neslyší. To znamená třeba, si sundá respirátor nebo si vezme štít, nebo si vezme iPhone, poprosí Siri, může mu napsat třeba text a tak dále. Je to o diskrétním a pozitivním přístupu. A teď mě napadá, Evo, jak si vlastně náš podcast pustí neslyšící? Nepustí. A nebo se ho pustí a nebude mu rozumět. Což je velký problém, protože teďka frčejí podcasty. Uh-huh. A existuje někdo z výrobců, že by nabízel něco, co by usnadňovalo to poslouchání, že by byl nějaký software, který by ty podcasty měnil na text, nebo jestli něco takového? Určitě. Třeba iPhone má takový speciální program, když si v nastavení člověk může třeba zapnout upozornění, když zvoní telefon nebo když třeba zvoní zvonek. Plus tam je taková základní funkce, která dokáže přepsat řeč na text. To je skvělý. Ty jsi už zmínila, že tedy existují dobrý sluchadla a k tomu předpokládám, aby si mohla telefonovat, potřebuješ mít nějak přes Bluetooth to připojený, čili tady taky technologicky vlastně výrobci vycházejí vstříc. Přesně tak, ale jak jsem řekla, je to otázka financí. To je otázka financí. Ale myslím si, že to je skvělá dlouhodobá investice. To znamená, za normálních okolností vlastně neslyšící nemá šanci volat. Vůbec. Protože třeba u klasických telefonů, pevný linky už teda moc nejsou, ale třeba u telefonu člověk používá jedno ucho. A když je ještě ve hlučném prostředí, tak neslyšící nemá šanci absolutně. Proto jsem ráda, že si můžu telefon spojit se sluchadlama, můžu si vypnout mikrofon, to znamená, že slyším třeba jenom hlas v telefonu a vypnu si mikrofon, že neslyším ten hluk okolo. Takže to je určitě skvělý. Má to ovšem jednu nevýhodu, že pak neslyším sama sebe, takže je možný, že mluvím hodně nahlas. Teď mluvíš skvěle. Teď mluvím skvěle. Jo, teď mluvíš parádně. Napadá mě k tomu, vrátím se kousek zpátky, když jsme se bavili o Mirajo, o tvém projektu. Ty jsi někde, když jsme se připravovali, zmiňovala, že se budeš stěhovat do Bostonu. Proč do Bostonu? Můj manžel dostal práci na Harvardu jako výzkumný pracovník, takže to je jeden důvod. A druhý důvod je ten, že samozřejmě v Bostonu jsou špičkový nemocnice, bavíme se třeba o Boston Children's Hospital, nebo je tam MIT a nabízí se mi skvělá možnost vyvinout tam technologii, která by právě pomohla neslyšící komunitě. Mm-hmm. Když jsi zmiňovala Mirajo, že by tam měly být jako možnost pozitivních příběhů, kontaktu, inspirace a zároveň nějaké know-how, jak pracovat. Počítáš si s nějakým business modelem ve smyslu, že tě to pak bude živit, nebo celá ta platforma bude vydělávat? Máš nějakou takovou představu? Určitě mám. Je to moje know-how, takže se nechte překvapit. Ale určitě můj hlavní záměr, když jsem to Mirajo zakládala, tak bylo to, aby to nebyla neziskovka, aby to nemělo ten charitativní nádech, aby to bylo čistě postavený na business modelu a nějakým způsobem výdělečný. Mm-hmm. Já jsem někde zachytil, ty máš jako impozantní kariéru, ty jsi byla v řadě prostě projektů a nadacích. Co bys zmínila, co tě nejvíc ovlivnilo, inspirovalo v tom životě? Nejvíc mě inspirovalo cestování, určitě. Protože cestuji už od svých 6 let. To cestování mi nesmírně rozšířilo obzory. Měla jsem pak možnost studovat v Kanadě, ve Spojených státech, v Řecku, kde jsem si našla spoustu kamarádů a naučila jsem se mnoho zajímavých věcí. A každá ta zahraniční zkušenost mě nějakým způsobem ovlivnila. A zjistila jsem díky té zkušenosti, že mnoho věcí se dá dělat jinak, mnoho věcí se dá dělat lépe. A jiný know-how jsem získala třeba v Japonsku, kde jsem byla na dovolený. Že Japonsko, nové technologie, to jsou králové. A v Americe jsem zjistila, že člověk, pokud má opravdu, já vím, že to teďka zní klišoidně, ale člověk opravdu, pokud má nějaký nápad, tak ačkoliv v Americe tráva zelenější není, tak je určitě to prostředí víc přívětivější a tam větší podpora, co se týče třeba nových nápadů a potom jejich realizace. A ty jsi zmínila různé země. Kolik jazyků umíš? Umím 2 jazyky. Česky, anglicky. Učila jsem se řecky, to už jsem zapomněla. Na střední škole jsem měla němčinu, která mě ale vůbec nebavila, takže to už taky neumím. A pak jsem ještě měla pár měsíců na vysoké ruštinu a to jsem taky odložila, takže 2 jazyky zatím. Otázka zní, jak se naučíš anglicky jako neslyšící? Je to úplně stejně jako ten první jazyk, to znamená češtinu? To je zajímavá otázka, protože v současné době se hodně řeší téma třeba bilingvální výchova. Ale já už ve školce jsem se učila barvy, učila jsem se zvířata,
a učila jsem se základní slovíčka, takže ten přístup k té angličtině jsem měla už v raném věku, ale díky tomu, jak jsem cestovala a potom v 18 odletěla do Kanady, abych si tu angličtinu zlepšila, tak potom jsem se s tím anglickým prostředím setkávala čím dál víc. A samozřejmě, když potom vyrůstáš v prostředí, kde se mluví anglicky, tak se ten jazyk naučíš přirozeně. Napadlo tě někdy, protože vím, že lidé, kteří se buď narodili s nějakým postižením nebo měli úraz, třeba ochrnuli a podobně, napadalo tě někdy, proč zrovna ty, že to je nespravedlivý a podobně? Vlastně, máš někdy takové myšlenky? Spíš ne, ale musím se přiznat, že občas mám momenty právě, když se bavíme o té inkluzi, jak jsem byla v té prodejně, mi nechtěli víc vstříc, tak si říkám, jako to není fér, ale ne ve smyslu, že bych měla slyšícímu světu za zlý, že mi nechtějí víc vstříc, ale říkám si, já jsem si to nevybrala. Jo, a paradoxně teďka to vnímám jako svůj přednost. Něco, čím se odlišuju, ale občas je to těžký. Ukápne nějaká ta slzička, protože je to prostě náročný. Je zajímavý postoj lidí, když vidí někoho, kdo je od narození třeba tělesně postižený, anebo vidí někoho, že si způsobil nějaký úraz, jo? Někde skočil na lyžích a zůstal na vozíčku. A já tam vnímám vždycky takový jako rozdíl, hele, tohle je chudák a ten si za to může sám. Jestli vůči neslyšícím taky pozoruješ nějaký takovýhle jako postoj ze společnosti, anebo jak ty to vnímáš jako vůči sama sobě? Já to obecně vnímám tak, že pokud se někdo narodí s nějakým postižením, třeba se narodí bez dolních končetin, tak ten člověk neví, jaký to je mít 2 nohy a proto se s tou vadou naučí žít, protože mu nezbývá nic jiného. Když někdo, kdo třeba právě, jak jsi zmínil, spadne na lyžích a třeba ochrne na spodní část těla, tak má tu nevýhodu v tom, že ví, jaký je to být zdravý. Takže tam jde spíš o ten šok, kdy ten člověk se musí naučit žít jinak. Čili ty jsi vlastně od začátku nevěděla, že by to mohlo být jinak? Ne. Napadá mě v té souvislosti, vidím prstýnek, už jsme to zmiňovali, že jsi měla svatbu. Co tvůj muž? Slyší? Můj muž slyší moc dobře a má můj respekt. Už jenom proto, že má se mnou trpělivost. Třeba mi věci párkrát zopakovat, děláme si z toho legraci z těch uší, že třeba rozumím něco jiného, nebo že se třeba bavíme ve skupince lidí o něčem a já to pak zmíním, jakože mě to napadlo, takže... Ještě navážu tady na tvého muže. Jak se jmenuje? Krištof. Jak jste se poznali? Jako víš, že já si představuju, ty neslyšíš, on slyší, já vím, že trošku a perfektně umíš odezírat, což je vidět tady v tom rozhovoru. Mimochodem pro všechny posluchače neustále mě Eva sleduje, když něco říkám a já jsem si... Ano. A já jsem si několikrát uvědomil, že jsem zvyklý si třeba dávat ruku před pusu. Mi najednou došlo, že to vlastně tady je nefunkční. Ale vrátím se ještě ke Krištofovi. Jak jste se poznali, jestli můžeš k tomu? Poznali jsme se v neziskové organizaci Luno, kde Krištof působil jako školitel. A já jsem tam nastoupila jako jeho boss. Takže jsme se setkávali na různých akcích a slovo dalo slovo a pak ruka dala ruku a skončilo to prstínkem. Hezky. Moc gratuluju. Je nějaká pravděpodobnost, že se neslyšící matce narodí neslyšící dítě? Nebo to s tím vůbec nesouvisí? To bude spíš otázka na Krištofa, protože je lékař, ale taky mě napadlo, že bych si nechala udělat genetické testy, abych zjistila, jestli budu mít neslyšící dítě nebo ne. Zároveň jsem si ale říkala, budu to chtít vědět, protože když mi v testech vyjde, že budu mít neslyšící dítě a pak se mi narodí slyšící, není to úplně jednoduchá otázka. Moc přeju, ať to dobře dopadne. A poslední 2 otázky. Co plánuješ teďka na, 5 let? Kam se chceš, do čeho se chceš vrhnout? Můj oblíbený citát je, chceš Pána Boha rozesmát, řekni mu o svých plánech. Já myslím, že to souvisí i s dnešní dobou, že vůbec, já třeba jako plánuju něco na prázdniny, jo, my teďka mluvíme, my si tady povídáme, je konec června, ale taky nějaké extra plány nemám po zkušenostech z posledních 2 let. Ještě na závěr se chci zeptat, ty jsi někde v nějakém rozhovoru zmiňovala, že máš opravdu jako globální cíle, že chceš, aby ta tvoje aplikace, tvůj projekt Mirajo fungoval globálně. Kolik je to tak odhadem lidí celosvětově? 3 miliardy možná, ale nevím to jistě. Jasně. Co plánuješ teda v tom globálním měřítku? Kam to chceš posunout? Já bych řekla, že ten globální aspekt se moc neliší od toho amerického, protože pokud se bavíme o inkluzi, tak je to především změna myšlení. A musíme taky brát v potaz to, že každá země má své kulturní zvláštnosti.
A jinak se k handicapu přistupuje třeba v Číně nebo v Japonsku a jinak třeba v Mexiku nebo v Americe. Takže ačkoliv mám globální ambice, tak to bude proces náročný právě kvůli těm různým kulturám a různým vnímání toho handicapu. Evo, my si povídáme v rámci TEDx Prague podcast a TEDx si vždycky kladl za cíl, aby zazněly myšlenky hodné šíření, takže já se tě teďka na závěr ptám, jestli máš nějakou myšlenku hodnou šíření. Myšlenek mám několik, ale vyberu si jednu. A sice, že život máme jenom jeden a na každém z nás, jak se s ním popereme. A úplně každý z nás má nějakou životní překážku. Je ale důležitý si z té překážky vzít to pozitivní. To znamená, mě třeba ta vada naučila být asertivní, být milá, říkat pravdu a stát si za věcma tak, jak je cítím. To je moc hezký. Já bych to doplnil, ve storytellingu je taková poučka, pravidlo, že hrdina musí překonávat překážky, aby se změnil buď on, nebo aby změnil svět kolem sebe. A to překonávání překážek má nějaký smysluplný cíl, protože jenom neustále překonávat překážky, aby to nevedlo k něčemu dobrému, je zničující a je to spousta energie. A já u tebe teda vidím, že to smysluplné je, že všechny překážky, které se ti v životě objevily, tak vedly k tomu, že se stávala lepší a lepší a taky měníš prostředí kolem sebe. A já osobně si toho moc vážím. To setkání s tebou pro mě bylo fakt velmi inspirující. Moc děkuju, že jsi našla čas, že jsme se mohli společně potkat. Já děkuju za pozvání. Mimochodem, tenhle ten díl si budou moci poslechnout v uvozovkách i neslyšící, že bude k dispozici v PDF, to znamená přečtou si ho. A já věřím, že třeba už za dalších 5 let bude existovat ještě nějaký jako sofistikovanější systém, jak si můžou poslechnout podcast. Protože třeba na to, Evo, přijdeš a vymyslíš to. O tom nepochybuji. To se mi moc líbí. Já chci poděkovat taky našemu týmu TEDx Prague podcast. Všem zúčastněným je jich spousta, takže je nebudu vyjmenovávat. Nicméně děkuji vám moc, že se o to staráte. Taky děkujeme Magenta Experience Center, která nás sem pustila, která nám tady umožnila nahrávat ten podcast. Chci pozvat vás, posluchače, na další díl. Bude hostem Josef Šlerka za oblast biznesu a médií. A příště naslyšenou.